z reality show. Ale to je typický podle mě i pro toho Donalda Trumpa. Tak on je sám se účastnil jako reality show, že? On je lidovej prostě v tomhle tom. Je? U nás jako kdyby zpíval třeba Miloš Zeman, kdyby byl prezident a jako bys měl Sámer i sám. No, třeba. Si si lidi pamatujou teda. Sámer i sům. No. Nebo Aneta Langerová. Nebo... Ale všechny to jsou fakt takový zajímavosti, vy. Jsou, ale a jak je? Jsou dokonce i zajímavý. Třeba jestli vás ještě zajímá něco, tak já... Mě teda zajímá, mě to zajímá. Ještě něco dej, pak si dáme zpátky do toho si po inauguraci. Na inauguraci vybral Trump vůbec nejvíc peněz v historii, rekordních 90 milionů dolarů. Jak vybral na inauguraci? Od soukromých dárců. Počkej, ten, jako to není na mandát, to je na tu oslavu. 90 milionů dolarů na dnešní medaile. Ano, od soukromých dárců získal přímo na dnešní oslavy 2,3 miliardy korun. Takže má takový kámoši, člověče. Tam bude asi i ohňostroj nějaké, nějaké prskavky tam bude. Ano, to už bude, to bylo i včera ohňostroj velký. Kecej. To byla taková zkouška. Počkej, mi to přijemce, na ní jdeme dál. To je každý den, pošlou do kvůli. Vždycky je na večer, jako večerka. Krásno. Trump, ta-da-da, Trump, ta-da-da.